Ahoj, dneska tu mám taky darovaný pivo, tentokrát z pivovaru Westmalle z Belgie. Nejedná se o klasický pivovar, ale o klášterní pivovar, řádu cisterciáků, přísné observace, řád je spíš známý také jako trapisté. Jejich pivo také nese označení autentický trapistický produkt. Mimo to vyrábí ještě sýr, v opatství mají taky penzion, slušný biznis teda. Každopádně opatství stále funguje, armísky jsou i mniši se svým řádem, probíhají tam bohoslužby a tak prostě a k tomu dohlížejí na vaření piva, plus na jejich obchodní politiku. Pivovar není v opatství až tak dlouho, nebo jak se to veme, založený byl roku 1836 a já mám od nich pivo Westmalle Double. Pivovar v něm uvádí: ovocné a úžasné osvěžující tmavé pivo se 7% alkoholu se vyznačuje bohatou a komplexní chutí díky sekundární fermentaci v lahvi. To tedy znamená, že není plněný CO-čkem, ale naplnili lahve, přidali trochu dextrózy a pivo si oxid uhličitý udělalo při druhotném kvašení v lahvi. Asi takhle bych to řekl já. Ale zpátky. Pivo se vyznačuje tóny karamelu, sladu a ovocných esterů, připomínajících zralý banán. No. Název Double odkazuje na zdvojení ingrediencí světlého originálního piva, které se vařily mniši pro sebe. Takže uvidíme, no. Pojďme na něj, už se mi zbíhají sliny. Pivo je 16-stupňový, má 7% alkoholu, jak už jsem říkal, hořkost uvádějí 30 IBU a barvu 86 jednotek EBC. Samozřejmě je nepasterizovaný. Krásná, bohatá, krémová pěna. No, mi to skoro jak ležák. Počkáme, až nám to opadne, ale zase nemoc dlouho. Přece se na něj těším, ale 7% alkoholu. Je to třetinka, takže to není moc. Jemně mám pěkný růst. Je z toho hodně cítit tmavý slad. Barva je taková tmavě jantarová, až skoro kávová. Pěna je pořád hustá, bublinky jemný. Vypadá to dobře. Nejpravdu. Je z toho cítit nejen tedy slad, malý, ale je z toho cítit i trochu banán. V týmu mě ani ne, ale v chuti je cítit. Hořkost 30 IBU na to, že by to mělo být sladký pivo, nebo mělo být, no, nemusí být vždycky. I když je z tmavých sladů, takže nemusí být vždycky, ale člověk by to tak jako spíš očekával. Tak hořkost je poměrně výrazná. Je to dobrý pivo, moc mi to chutná. Ale abych řekl pravdu, nepřijde mě až tak moc osvěžující. A to asi z toho důvodu, že bylo plněný, nebo ne plněný, ale bylo druhotně kvašený v lahvi a není teda nabitý víc CO-čkem, než když je vlastně plněný CO-čkem. Ale tu CO-čko jako oxid uhličitý je tam, ale v podobě malých jemných bublinek. Závěr toho piva je takovej suší, cítíte potom vzadu na
jazyku poměrně tu hořkost ještě dlouho, což vás nutí vždycky znova se napít. Je to jedno z lepších tmavých piv, který jsem kdy pil. Ale nedovedu se představit pít ho na žízeň nebo na osvěžení. Určitě ho piju na chuť, která je hodně dobrá, hodně příjemná. Ale budu ho pít pomalu, protože ho moc nemám. Určitě mám plánu ochutnat víc belgických piv, ale musím se k tomu postupně dostat. Je to tolik, že na to nestačí život alkoholika. Což se nemyslím, že jsou dny, kdy i nepiju. A nebo si dám jen jako dneska nějaký jedno zajímavý pivo, abych o tom mohl chvilku povídat a to je všechno. Takže se budu pomalu prokousávat dalšíma stovkama a stovkama různých piv, který se dej sehnat nejen u nás, ale všude po světě. Takže hlavně pijte s mírou. Za volant alkohol nepatří. Popřeju už jenom dybu štěstí a pěkný večer. Já se dopiju pivko jedno a budeme se těšit na další. Tak ahoj.